Tak, dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dalších dvou modelů, který mám půjčený od pana Adama z dětské dílničky. Jsou to pro mě úplně, dalo se říct, téměř neznámý kousky. Jsou to dva sovětské stroje a tady to dobře přečtu, Myasičev M55 geofyzika. A tady to je analog A144A1 nebo A144-1. Tohle je vlastně přidělená MiG-21. Pokud si dobře pamatuju, jsem četl o Tu-144, tak vlastně na něm zkoušeli tvar křídla pro Tu-144. Proto taky tady ta Tu-144 je vzadu vyobrazená. Takže modely, který jsem nikdy ani neviděl, takže pro mě jsou to úplně takový, jako dalo by se říct, překvapení. Takže podíváme se na ScaleMate, jak jsou tyhle stavebnice starý. Tady máme tohle z toho Myasičeva, to je opravdu velice zajímavý stroj. Fakt zajímavý. To se mi takový, jako já nevím, jak to nazvat úplně. Slouží to teda k nějaký ty geofyzice nejspíš, když to tak jmenuje, takže asi proto to byl takový zvláštní ten. A je to z roku 2019, ten stroj. A tenhle ten druhý, to tady máme taky samozřejmě připravený. Tam jsem to dal, tady to budu mít. To je ten analog A144-1 a ten je taky model Svit, jinak to je taky ukrajinská firma, pokud se nepletu. A je to 2016, tenhle ten převal je to přesně on, nejspíš asi jo, a původ je 2013, takže je to o něco starší. Tak. To je zajímavý, takže se na to, já tady zmizím s dovolením, abych vám tady zbytečně narušoval stratosféru. Začneme teda s tím MIGem, tím menším. Nebo MIGem, je to skoro MIG, MiG-21, ale vlastně ve verzi A144-1, takže pro lidi, kteří staví MIGouše, tak si myslím, že to je zajímavý kousek. Netradiční to. Děláme se do návodu. Máme to tady samozřejmě v ruštině, v ukrajinštině, v angličtině. Rusky to tady kluci z Ukrajiny nemají. Což se ani teďka moc nedivím. V současné situaci, že nemají asi chuť moc psát něco v ruštině. Tady vlastně co obsahují ty rámečky. Já nevím, jestli to je vyloženě jako konverze MIGu. Jo, je to konverze MIGu 21. Vidíte, tady máte vlastně křídla z 21. Takže pokud to dobře chápu, tak z toho můžete postavit i klasickou 21 MIGa. Což asi, ale vy, co si koupíte tu stavěnici, asi pro vás by to bylo trošku nesmysl stavět z toho 21, když máte možnost postavit tohoto z toho testovacího vlastně skoro Tupoleva, by se dalo říct, podle toho křídla. Tady vlastně vidíte ty konverzní díly nějaký, samozřejmě tady bude asi jenom jedna imatrikulace, protože to podle mě si myslím vítalo asi jenom v jednom kuse, takže tady asi nemá cenu čekat nějakou jinou. Děláme si dosáčku. Tady máme ty pěkný otisky, vlastně, který vlastně napodobují tu 144 tučko. Překryt kabiny se podíváme, jak vypadá. Vypadá, že je slušnej. To je asi naprosto v pohodě. Je v negativu. Je to teda takový, tady už to podle toho vidím, že to je takový short run prostě. Ale zase typu, který se normálně nedělá. Samozřejmě my modeláři budeme rádi za to, že máme tu stavebnici.
Ono stejně, modeláři, kteří budou stavět ten typ, tak stejně už jsou zvyklí různě konverzovat různých stroje. Tady máte právě to křídlo té 20 tradiční. Nějaký podvozkový šachty, tohle z toho. A tady máme vlastně to fungunový křídlo, jo. Vidíte, že to rytí není tak jemňoučký, není je takový trošku hrubší, prostě jak se jim to povedlo na rejt, tak to mají. Takže s tím ještě bude nějaká práce, když to budete chtít asi trošku ještě umít vyškatulkovat to pořádně do perfektní podoby, ale myslím si, že můžeme být vděční za to, že to existuje. Jo, tady to mají udělané, že to vlastně naroubujete na to 21. křídlo. Jo, že to vlastně vidíte, že to je 21. křídlo, takže tam není jenom 21. Takže to beru zpět, přátelé, teď jsem to na to přišel, že to vlastně máte spodní části křídel vlastně tohohle z toho, takže 21. tam není. To se Alda ukvapil takzvaně. Ale tak samozřejmě 21. máte spousty na trhu, takže asi byste nešahali po modelu tady od Model Svitu. Jinak poměrně detailní věci, samozřejmě tady ta přístrojová deska, to už je dneska trošku mimo standard, i tyhle ty postranní boční panely, ale je to 2,70, takže tam zase nepotřebujete, pokud s tím nechcete, jít někam na výstavu, na soutěž, nebo na výstavu, to můžete odvíct kdykoliv, že jo, na soutěž. Jinak je to poměrně pěkný model, musím říct. Vypadá to pěkně, ale mě to zajímavý stroj. Takže přátelé, tady máme toho M55, toho Mjasečev geofyzika. Tam jsme teda ukazovali asi ty bočnice, ty krabičky. Tady máme postavený ten model, ty geofyziky. No počkejte, to vypadá spíš, že to je nějaký 3D model, jak to podle něj asi dělali. Velikosti a tak dále, tak dále. Tohle je opravdu zajímavý stroj, ale musím říct, tohle má něco do sebe. Podíváme se opět, nejdřív nejprve na návod a dekálky jsou tamhle, už vidím. Takže. Tady máme nějakou historii. To si myslím, že na Wikipedii si určitě najdete, jak jsem říkal, tyhle ty jako modely, které jsou spíš jako recenze. Nedávám k tomu ty videjka. Ale to vypadá velice pěkně, přátelé, musím říct, to vypadá velice pěkně. Mně se líbí už i ten návod. Já bych to vždycky ještě se mě nepřekážel, abyste tady měli větší možnost vidět celý ten návod a tak dále. Jo, to vypadá pěkně detailní, jako ta sedačka, vlastně tady už máte interiér nějaký palubní deska skládaná ze tří dílů. Je to taky 2,70, je, až mi to přijde jako neuvěřitelně detailní. Oproti té 21 teda určitě. Jo, tohle je opravdu zajímavý stroj, musím říct zajímavý stroj. Mjasečev. Krásný velký podvozky. I to zbarvení je takový jako poměrně hezký. Ze spoda stříbrná, nebo aspoň u té gondoly hlavní, motorový, teda trupový. A jinak je to bílo-modrý zbarvení, takže fakt pěkný. To je hezký. Tady překvapují mě tady barvy v humbrolkách v dnešní době ještě. Jako ne, že by humbrolky samozřejmě dneska už nepoužíval, ale si myslím, že už ne tak intenzivně. Tady
množství teda těch popisek, to je fascinující taky. No a to docela, i ten model má poměrně hodně rámečků, musím říct. Tady je vidět, že si s tím teda kusy z Ukrajiny, kluci a holky teda, bych náhodou někomu nezapomněl, ty vyhráli. Tak, dáme si na dekálky. Tam těch dekálů je opravdu hodně, teda musím říct. Tady jsou ještě dokonce i masky, tak to je super. Že tam dali i masky. Tam dám obráceně, aby se nepřilepili těm obtiskům. No, obtisky, vidíte těch popisek. Tady vidíte, kde to všude lítalo. Takže jestli to vidím, tak to lítalo v Africe, tohle ten stroj. Geofyzika, asi to zkoumalo něco. Nejsem fyzik ani geodet, takže nevím, co přesně zkoumali ty stroje. Jestli nějaký počasí, tohle, že si počasí. Spíš nějaký asi... vlivy něčeho na zem, ale... No, nebudu tady zacházet do odvětví, kterým nerozumím. Teď se podíváme teda ještě na prosklený díly. Nebo čirý díly teda. Tady je velice pěkně. Mně vůbec ten model se moc líbí, jako vypadá pěkně sám o sobě. Ještě jsem ani neviděl, stačí jenom ty výlisky, co tady mám před sebou. A ten návod taky sympatický. Tady máme teda k tomu ještě i nějaký leptaný díly. Přístrojová deska, tak. A pak tady máme ještě nějaké další části. Tady jsou vlastně právě ty detaily těch sedaček a tak. Pěkný. Tohle je opravdu pěkný. Tak jdeme na hlavní části. Objevilo jsem tady křídlo, jak jsem nejpojmenoval. Pojďte se, jak je to veliký, jo. To musí být... Tady vlastně máme napsaný rozměry, tak já se na ně podívám, jak je to velký. To má 520 cm, přátelé, nebo 520, 50 cm to má rozpětí a 31 cm to má dílku a má to 192 dílů, takže fakt jako hodně detailní stavebnice. A musím říct, že tady těch detailů oproti té 21, vlastně té, já vím, že to není 21, že to je ta, co na tom zkouší, to křídlo, ale tady ten model vypadá opravdu fantasticky teda. To jako jsem překvapený, protože nikdy bych, kdybych to viděl takhle jako někde prodávat, tak by mě to nezaujalo, ale takhle to, takhle musím říct, že to má svoje kouzlo, to letadlo. Je to fakt velice zajímavý stroj. A věřím tomu, že postavený, to musí být impozantní. Vidíte se, ty jednotlivý panely vypadají moc pěkně. Je to nevohukaný typ, což já mám rád. Ty stroje, co moc nikdy nejsou na výstavách a tak. Znáte můj názor na milion story vítek a milion fokewulfů a tak. Jo. Ne, že by to nebyly krásné letadla, ale když už toho tam na těch výstavách máte po 50 kusech, tak už mě to ani nebaví na to koukat a je to přímo škoda, protože vím, že ty modeláři si s tím tu práci dají a mají to krásný, ale to je prostě už potom, co toho člověk přejí, no, tady těch strojů. Není to jako na konci 80. začátku 90. let, když jsem ty Němce stavěl, to je prostě ve velkým a tady fakt mě postavený takovýhle nějaký zajímavý stroj na výstavě, tak musím říct, že by se mi to asi líbilo. A podívejte se, to je opravdu mohutný. 2,70 na to vypadá spíš opravdu jako čtvrtka minimálně. No. Takže tohle to je opravdu krásný model. Krásný model. A detailní to samo sebou taky. Mě už právě, jak mi to pan Adam poslal, jak jsem na to koukal, říkám, to je zajímavý stroj. Ale přesně jak jsem mi říkal, kdybych to viděl někde prostě třeba v nějakém internetový prodejně, tak by mě to nezaujalo, bych říkal, no. Jako
co to je za hybrid, jo. Vypadá to něco jako mezi rámem a lightingem. Ale fakt ve výsledku, když se ty detaily mají fakt, tady mají o třídu lepší ty detaily. Takže je to novější model. Takže tady už se posunuli kluci z Ukrajiny. Nebo lidi z Ukrajiny. To je fakt moc pěkný. Fakt moc pěkný. Se mi opravdu tuze líbí, teda tuze. Tak myslím, že to udělat i model svět, znak model světu ve 3D. No, to je moc pěkný. A poslední rámeček. Takže přátelé, tohleto fakt musím říct, že je parádní. Takže vážní přátelé, tohleto jsou opravdu velice zajímavý stavebnice, obě dvě. Tohleta první, ten analog nebo MiG-21 vlastně ve verzi pro zkoušku křídla na Tupolev 144. Je experimentální stroj, zajímavý. Pro fanoušky MiG-21 asi povinnost. A tohle ten Myasečev M55 geofyzika, to mě úplně uchvátil. Opravdu musím říct, tohle to, který mě uchvátilo. Líbí se mi to, moc se mi to líbí. Možná někdy do budoucna si to pořídím a postavím, protože fakt to je zajímavý. Prostě zajímavý stroj. Není to vojenský, je to zase trošku něco jiného. A fakt pěkný. Takže doporučuji, ještě jednou díky moc panu Adamovi z dětské dílničky. Tyhle ty dva oba kousky tam samozřejmě má, takže prodává, takže když budete schránit, tak určitě se běžte tam podívat. Vážní přátelé, to bude pro dnešek všechno. Děkuju za pozornost a mějte se krásně. Čau, ahoj.